Čauko mělky nazar lidi, vítám vás u hry Úplněk a jsem ráda, že jsem se k tomu dneska vůbec dostala, protože jsem měla šílenou prostě home office a ještě jsem tu zjistila, že je to tam ještě, takže to fakt jako budu mít na práci ještě hodně, ale dneska mám naštěstí už padla. Jak už je vidět, není to sběratelská edice, ale pořád tady ještě máme takovou naději, že by tam mohla být aspoň ta nápojeda. Příběh není zase nějak tak třeba rozebírat, prostě úplně jak se víme, o co jde, vlkodlací, takže takovýhle bádání po nějakým vlčím zabijáku to bude. Říkám, já to dostala asi tak před 7 letama, před 7, na den dětí, nebo k nějakému svátku, nebo já už nevím prostě kde, ale vím, že se to tady válí takových 8 let. Možná dokonce. A já to vůbec nevytáhla nikdy, takže prostě vůbec netuším, nevím. Město je obklíčeno. Obklíčeno strachem. A jeho obyvatelé se bojí v noci chodit ulicemi. Napjatě tráví hodiny uvnitř a jen čekají na východ slunce, který se zdá být tak daleko. A zatímco čekají, stíny tančí po zdech a hrají si s jejich představami. Ale v tomto městě, v tuto noc, nejsou všechny stíny jen iluze. Takže je to celý prostě takový naslepo. Doufám, že tuta hra nebude pomyslný hřebík do takový pomyslný rakve. Tak jde se na to. A budu muset udělat jenom 15 minut a 24 sekund, aby to prostě sedělo s fantomem zločinem v Benátkách. Ajajaj, jak už vidím, nápojeda tady není, takže... O, detektive, skvěle, že jste přišel. Kéž bychom se setkali při nějaké příjemnější příležitosti, ale to už odbočuji. Jmenuji se Gerard a jsem členem místní prefektury. Takže to bude teda dost šílený bez tý nápojedy. No, teď jak on začal mluvit, tak jsem úplně zapomněla, co jsem to chtěla. Jo, že budeme muset používat selský rozum, aby jsme se odsud nějak dostali. Pokud zdejší situaci stále nechápete, rád vám ji objasním. Delší dobu zaznamenáváme mnoho útoků proti měšťanstvu a výskyt vlků ve městě. Ve výsledku se začaly roznášet pověsti o vlkodlacích. Jenomže to nebude jenom taková pověst. To je fakt skutečná věc tady. Proto jsme vás pozvali, příteli. Rádi bychom využili vaší pomoci při vyšetřování platnosti těchto vlkodlačích pověr. Pojďme začít v tomto domě, než se společně vydáme do města. A je to tady. No tak snad na něco přijdu, snad přece něco vymyslím. Snad nejsem tak blbá. Kdo? Kdo jste? Přišel jste mě zachránit? Něco tady před chvilkou bylo, dělalo to tolik hluku, vyděsilo mě to. Tak jsem se schovala tady. Slyšela jsem maminku křičet, ale teď ji nemůžu najít. Možná se schovává v mém pokoji. Pomůžete mi ji najít? A možná už je tvoje dráma ti vlkodlačice, to je taky lecos možný. No. Otevřela jsem minihru, ale nemám kuličky. Ty by nějaká hledačka jakože budla. No. A už je to tady. Už. To nám to teda... pěkně začíná. Jsme teprve na začátku hry, už jsem se neuvěřitelně sekla. No dobrý, mám klíč, tak dobrý. Planej, poplach. Říkám, to je prostě... hrozný hrát něco naslepo. Tady je to zase studio jak maestro. Já už zase slyším hudbu smrti. Ježišmarja, to se tady musí otevírat ty šuplíky.
A tady bych řekla, že ty hledačky jsou tady těžší než v tom fantomu. Že je to spíš nějak tak jako loutku jenom ztracené město. No, ale jako, abych pravdu řekla, měla jsem ještě jednu herní možnost. A ta byla nakonec, bych řekla, ještě horší, podle mě. Za prvý to hororový nebylo, šílenost, nuda. Moc zelenkatý travičky tam bylo. Travičky, no to bych si mohla taky odpustit, tu travičku. Paprika, cibule. Zase, pro takovou cibuli bych vám mohla skočit do kuchyně, žádný problém. No tak evidentně máme kliku. Myslím, klikuji zároveň, že se pohneme dál. Děkuji vám za opravu těch dveří, pane, ale pořád nemůžu najít maminku. Od té doby, co ta monstra přišla, mi dávala při úplňku k posteli pást. Nemůžu bez ní spát. Mohl byste mi ji najít? Pás nebo... Jasně, že pás. Smeták, tady se mi krámy od toho. A pas nikde. Tady zase nej... Co s čím? No jo, to byla nejspíš, jak jsem dneska už nějaká přemýšlená ze všeho jiného možného. Referátu na Shakespeara, já nevím, co všechno možná jsem to ještě dneska dělala, že už mi to teďko nějak nemyslí. Máme tři věci. Pohrabáč, Cable. Počkat, Cable s vodou, vlastně. Špendlíkovou hlavičku, super, že by už jsme se hnuli do té minihry. Doufám, že jo. Bohužel ne. Bohužel nám chybí ještě jeden. Špendlík? Ono se to tvářilo jako kulička. Venku v otoku, jasně, ale to bylo ve videu, a ne ve hře. A to je fakt není dobrý. To je fakt je hodně blbý. Já blbec. Tak jako... To jsem to mohla vytáhnout dřív tu hru. Že bych aspoň nějak věděla. Ne, úplně naslepo. Teď tady mám nějakého motýla zase. Tápu a to tady mám jenom do místnosti. Musíme chodit po lupě, a tady žádná lupa není. Tady je jenom jedna, tam je ta minihra. No. Že to tady jenom samý ty věci napsaní. No super, taky koukat musíme kolikrát, zase chyba z nepozornosti. No, tady fakt jako musíme koukat. Jo, a tady to máme namalovaný, jak to má být. No říkám, zkusíme, a když ne, tak to nebudeme taky lámat přes koleno. No, tak tuto bych už měla, jenomže tady, na pozici toho zlatýho má být modrý, což se právě stalo. A co takhle? Ne, tady máme teďko zlata. No. Já to fakticky zase opět nevím. Ale přeskakování se nám načítá celkem rychle, bych řekla. A fakt si říkám, kdyby takhle pěkně, představte si to, kdyby takhle pěkně byly debilní ty louky divadla, no to by byla balada. No ale, bohužel to tak není. Bohužel jako zase, to tak pitomě je. No tak, úplňku, kde to vázne? Já se totiž chci hnout, protože už jsem se zdržela, než jsem vůbec nešla ten špendlík. Tak pojď, pastičko. Pasti, to se tady nejde sklonit. Děkuji vám,
cítím se teď trochu lépe. No, ale já se mu musím přijat. Nevím, jestli to pomůže, ale vezměte si prosím tohle. Možná vám to dodá odvahu v boji s příšerami. Počkám tu, než se maminka vrátí domů. Jo, if you believe it does, když tomu věříš, tak to funguje prostě. Tu pejnou řezky. A navstřed by šel a můžeme už jít aspoň dál do toho města. Výborná práce, detektive. Možná by nás matka této malé dívky mohla dovést k pachatel. No ale to mi nejsou řekni, kde ta ženská je. Nejspíš je čas, abychom naše pátrání přesunuli dále do města. No tak super. Bude asi lepší, když se rozdělíme. Setkáme se spolu později. Říkám, on se člověk musí do té hry nějak dostat. Já si nemyslím, že by to musela být nyní až taková bída. Budeme klikat prostě všude možně. Ale co s nám dojde? Jo, na všechny tyhle ty lupy, co nám to ukazuje. Nesmíme minout. A jejej. Byl to vlk nebo vlkodlak? Haló? Způsob, jak ho otevřít, to žeby. Ne kravina. Jo, vždycky jsem říkala, jak je možné, že to někdo prostě natáčí na své posakradici na YouTube, máš to vědět. No, tak teďko se ten případ taky stal. Že říkám, já jsem to, jak jsem to mohla trénovat, když jsem ani nevěděla, jestli ta hra tady v tom baráku vůbec je. Dítě ji před chvíli nemohla najít, já si říkám, tyjo, ono to tady není. Hledačka tamhle, co já se ještě zkusím někam kouknout. No, ta hledačka mi tady asi fakt pomůže, protože jako jinak se nehnu. A jako... Už mi to nepřipadá tak zí jako v první chvíli. Každou chvíli to začíná být víc a víc v pohodě. Ale... Sice to možná bude poprvé a naposledy, co tu hru dohraju, ale... Myslím, že ji dohraju, jako... Už tomu začínám kropet věřit. Je dýmka. Jsem tady někde viděla? Jo, přesně tady. Měšec? Tak pojď hezky. No to šlo v pohodě, kurňa, tu hledačka, fakt, že jo? Páčidlo. A teď si říkáme, jestli tím náhodou neotevřeme to okno. Ne. Tak jsem to zkusila zase upít jenom. Co to? Zase vlk? To je nějaký divný celý tuto. Jen aby nás nevlákal do pasti. Broušení, jasně, a my máme přece ten meč. Co? Moc pomalu se tu točí. Takže s tím my teďka nemůžeme nic dělat. To už jako... tu minihru můžeme dělat, nebo ne? K odemčení dveří musíte uspořádat ležice na zámku tak, aby odpovídaly obrázku vlevo. K posunutí řady nebo sloupce určitým směrem použijte příslušné šipky posledného zámku? No takhle! Tak už chápu. A jo, počkat, tady! Tady mám, jak to má vypadat vlevo, aha. Zase těžká minihra, tyjo, já tady snad žádnou nedám v tuto hře. A zase končíme záhadně minihře. Tohle klapat nebude, ale vůbec jako. A proč jsou ty minihry tady tak těžký? A prej naučíte se hrát za 2 minuty, jak to vždycky je napsáno na obalu. Jo, tady je to napsáno. Naučíte se hrát za 2 minuty, zábava vydrží na dlouho, já myslím, že zábava už je podle mě v háji. A že bych se naučila hrát za 2 minuty, to teda ne. To bych nesměla být zase opět levá na ty minihry. No, otevřeno, vydá, zase s přeskočením. Hot? To je to, aha, to je jenom tohle z toho, já myslím, že vlezu do nějaký místnosti a budu zase prdlajs. To je jedno, se už dobíhají poslední sekundy, zase prdlajsnu, to je dílo tohle, co je fakt dílo.
A radši už to ukončím, abych zase nepřetáhla ani o jednu sekundu. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.